třeba přijde, že tady na Twitchi, na celém českým Bolotovském Twitchi, fakt jako je většina lidí úplně v pohodě. Jasně, že to, jasně, že se ti vždycky dejdou nějaký idioti nebo dětské nebo něco takového, ale jako to bude úplně všude nahradě na hru. Aha. 601. No to bylo od 26. Na pásu, zkus si retrknout. Já to nevidím, já to tak. Znova na pásu. Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
Co tam za tak rychle tam to bylo? Ale to, co nám zvířím, že jak ty komadu, jeli to vesmí.